druhý den turné. Já bych se zeptal pana Šepka, jak je spokojený s zájmem diváků a co na něj říká. Tak my jsme příjemně překvapení tím zájmem diváků. Určitě to je dobrá vizitka pro ženský hokej. Včerejšek nás trošku překvapil, ten zájem diváků byl větší, než jsme čekali, a dneska jsme učinili taková opatření, aby všichni diváci, kteří na zápas dorazili, měli možnost ten zápas zvednout z míst, které se doberou. Takže i dneska, i když byla hala plná, tak byly místa na sezení, která volná. Někteří diváci preferovali to, že se stáli u ledu, a my jsme jim to umožnili, jsme rozšířili tu kapacitu vzhledem k tomu zájmu, rozšířili jsme tu kapacitu, která je obvyklá. Včera se objevily na internetu nějaké reakce na ten první zápas, že se diváci nedostali do haly. Co vy na to říkáte? No, my jsme tím byli překvapeni a zjišťovali jsme, co je na tom pravdě, a asi se to nezakládalo na pravdě, protože během včerejšího zápasu byl umožněn přístup všem divákům do haly v průběhu zápasu, protože ten zájem byl větší, než byly místa na sezení, tak jsme rozšířili ty plochy nebo ty možnosti, kam ty diváci můžou dosledovat, ale určitě se nestalo, že by nikoho do haly nepustili. A myslím si, že ty reakce na internetu nejsou nezapravdě napravdě. Jaké jsou třeba reakce týmu na to, tu organizaci tady a na úroveň toho šampionátu? My jsme nezaznamenali žádnou stížnost od kohokoliv z týmu. Dnes večer proběhne druhý direktoriát, kde vlastně se budou řešit veškeré záležitosti. Ale co jsme kontaktovali tým Mosty, to jsou lidi, kteří se o ty týmy starají, tak ta reakce je pozitivní, jsou překvapení na úrovni servisu, který tady poskytujeme, protože ten turnaj, co my jsme měli reference z předchozích ročníků, tak myslím si, že to, co pořádáme tady, je o úroveň až dvě vyšší, než je standard turnajů hráčů 18 let. Takže žádné problémy s tím se neobjevily, nějaké větší? Žádné oficiální stížnosti nemáme, říkám, dneska večer je druhý direktoriát, kde by se ty případné stížnosti mohly objevit, ale co jsme v kontaktu s tým hosty, které se starají o týmy, tak žádné problémy, naopak prostě spokojenost. Tak jo, děkuju.